Prosím vás, dobrý večer, já jsem z Brna. No já to vždycky tady v Praze používám jako takový icebreaker, vy se tomu vždycky smějete a podle toho poznám, že nás máte rádi, že jo? A my vás taky, že jo? A navíc, ale ne, tak jaký jsou mezi náma rozdíly, že? Máme podobnou stavbu těla, spousta Brňáků má doma taky ledničku, že jo? Někteří mají internet, jo? Já mám internet. No fakt, paní, se nesmějte, že jo, mám internet a vlastně o tom chci mluvit, že jsem teďka si potřeboval večer u toho internetu něco tak na čtvrt hodinky jako rychle vyřídit, něco neodkladného. Zase jsem to nedokoukal, že jo, ale pak jsem šel na zpravodajství, že jo, a teď najednou koukám, že mě tam vyskakuje takový banýrek, zjistěte, kdy zemřete. Jo? No tak kdo by to nechtěl vědět, že? Kdy zemřete, jo? Si můžete pěkně povodit svýho pojišťováka, jo? Nekoupíte žádný zbytečný first minute, jo? Jsou storno poplatky, za to víte, kdy bude váš last minute, že? Prostě jak jsem říkal, dobrý, tak jdu na to, zjistím to, ne? Tak jsem to rozklikl a na mě vyjel takový dotazník, tak jsem to začal vyplňovat, jo? Samozřejmě jsem to vyplňoval tak, abych žil co nejdýl, takže... Jo, takže... Alkohol, jo, otázka, to se vždycky začíná, jo, tak tam nesmíte udělat chybu. Pár sklenic kvalitního vína ročně, že? Pak se jde na jídlo, cizrna. Jo. A když si chci zahřešit, tak suši, že? Jako... Jo, vztah k lidem, pozitivní vztah k lidem, mám prostě. Chci si s něma povídat, jo, vyslechnout, co říkají, sám jim toho spoustu předat, jo. Objímat je, jo, klidně i 3 hodiny, než mě to dojede, jo. Tak u jaderný elektrárny nebydlím, jako, to je všecko cajk, na slunce nechodím. Cvičím 3x týdně, jsem se o sobě rozvěděl. Jo. Komplexní vyšetření, takový hobby, to si dávám ob 14 dní. Takže jsem to takhle jako jel, těch otázek bylo asi 100. Už jsem to měl vyplněný, tak jsem se těšil na ten metuzalemský věk, co to jako vyplivne. A teď mě to napsalo, že mě pošlo ten výsledek, když pošlo SMS-ku za kilo, jo. Tak jsem to zhodil, šel jsem od toho, říkal jsem si, třeba to cvaknou moje děcka, řeknou mě to, jo, když to nevyplní teda tak důsledně. No ale přivedlo mě to takový jako kontemplativní otázce, že co potom bude, že, když člověk zemře. Jo, tak máte takový ty teorie, že se vám promítne celý život před očima během zlomku vteřiny. To moc nepřeju lidem, co dělají u pásu. Jo. Že vám tam projede třeba 6 milionů flašek mlíka, jo, nebo... Tak borci ve Škodovce to mají lepší, tam se aspoň mění ty modelové řady, že, ale... No a potom, že teda letíte nějakým tunelem za světlem, jo, a potom nikdo neví. Nikdo neví a tady nastupují velká světová náboženství, které vám můžou nakecat, kde jakou pitomost. Tak třeba tady ti islamisti, co se odpálí, tak ty prej čeká v tom nebi 72 panen. Já teda bych se tam moc netěšil. Jako jestli si nechcete otevřít fabriku na japonský vlajky, tak... Jo, dobrý. Červený kolečko, tak no, dobrý. Tak... Přesáz, je tady někdo takový, kdo by to bral? Borci. 270 panen. Tak to byla taková otázka od BIS, jo, mě říkali, ať se zeptá, že byste potom měli odvoz zdarma po představení. No a ty křesťani, to taky jako není žádná sláva, jo. O tom je dokonce vtip, jak přijde chlápek do pekla, tam ho provádí jako ten rohatej, ten satanáš a přijdou do první místnosti, tam obří žranice, bůček prostě, jo, žebra, nakládaný hermelíny, jo, je tam i veganský koutek, jo.
tam ty lidi jako postávají, jedí, jo, je nekonečný raut, to, co je vždycky na rautu prvně snědený, toho je tam nekonečně, jako tam vždycky přivnesou, jo, paráda. A říká, co se to tady děje, proč jim tak baští? A říká, no to jsou ti, co se provinili hříchem obžarství, že? Tak jdou do další místnosti, tam neskutečná mrdanice, prostě, gigantická, jo. Báby s umělýma kozama, natuněný, jo, všechno, ty strojový pohyby, jo, lesklý těla, jo, výkřik, no, prostě hrůza, prostě něco strašného. Říká, čím se provinili oni? Říká, no tak, to je hřích smilstva, jo. A jdou do třetí místnosti a mučírna prostě, tam v těch kádích buble volej, ty lidi tam úpí, jo, ti čerti do nich píchají vidličkama, potápí do toho voleje, ne, a toto. A říká, co je zase tohle, jako, co udělali tyhle? A říká, no nic, to jsou křesťani, ti to tak chtějí, jako, jo. Jako, tak to je potlesk pro autora vtipu, oni by se ty vtipy neměli říkat. Já vám radši řeknu, že jak to mají hovisti, jo? Že ti jednou nastoupili na mýho otce ve vlaku a 2 hodiny na něm pracovali, protože netušili, že je marxistický materialista. Jo? Tak makali na něm a ve finále z nich vytáhl takový 2 knížečky, jako docela pěkný, přinesl je domů. Obřadně mě ukázal a říká, Zbyňku, podívej se, to jsou nebezpečné knihy. A vyhodili do odpaďáku, tak jsem počkal až na procházku, vytáhl jsem to ven, protože jsem myslel, že tam budou nějaký nahý baby, ale nebyli, ale byla tam jehovistická představa ráje. A to je takový gigantický sad, kde oni češou ovoce, jo, ty jehovisti po smrti. Jo. Já jsem teda jednou byl na Meruňkový brigádě. Jo. To vám nepřeju, jako týden ponížení, jo. Vydělal jsem si 800 a všechny ty báby 60 lety mě tam strčili do kapsy. Já jsem tam držel ty halousky, oni oběma rukama to rvali, jako toto. Sebevědomí jsem hledal 2 roky potom ještě, jo, až jsem se vrátil. A mě jsou vůbec nejsympatičtější takový ty lidi, co věří na to převtělování, jo. I když i v tom managementu těch duší jako jsou podle mě trhliny, jo. Co třeba, když je nějaká komáří kalamita, jo. Kde se vezmou ty duše, jako je na to nějaký sklad nebo co, ty nový, jo. A když je pošplíchají a oni zase zdechnou ty komáři, kam to dá, jako ty lidi se nenarodí tolik, kolik těch komárů, jo. A jak si třeba takový komár může povýšit na člověka, jo, jak se může chovat ctnostně. Jako nesosne si, jo. Každopádně i na tohle existuje kvíz nějaký, který si můžete vyplnit, jak jsem zjistil na webu. Zjistěte, čím jste byli v minulém životě. No neberte to za kilo. Díky.